areálu nošovické automobilky Hyundai začalo dobrovolné očkování zaměstnanců i veřejnosti. No tak moje rozhodnutí bylo jasné, já jsem zvažoval, jestli se nechám očkovat ve svém bydlišti, ale čekal jsem stále, jak se bude situace vyvíjet. A tím, že vlastně automobilka Hyundai zahájí očkovací centrum tady, tak jsem se rozhodl, že se jako přihlásím. Očkuje se na dvou místech. V centru zdraví bude primárně očkována veřejnost a pracovníci dodavatelských firem. V lékařském centru v hale finální montáže budou očkováni zaměstnanci HMMC. No, v každém případě bych to doporučil každému svému kolegovi z toho prostého důvodu, že nemusí nikam chodit, má to tady po práci, takže se stačí jenom zastavit a může být naočkovaný během pár vteřin, minut. Já si myslím, že je to určitě jako pro každého snazší, než někam dojíždět. Určitě jsem přivítala, že vzniklo nové očkovací centrum právě tady ve Frýdecko-Místeckém kraji v Nošovici, kde je spousta zaměstnanců a hlavně jakoby široké okolí okolních vesnic. Určitě bych všem doporučovala se naočkovat, protože se setkávám s lidmi, kteří buď to prodělali onemocnění COVID, anebo bohužel někdy i případy, kdy došlo k tomu nejhoršímu, a i já osobně mám veliký respekt tady před touto nemocí. Denně po nemoci být v HMMC naočkováno až 300 lidí. Široká veřejnost, která má zájem o vakcinaci v centru zdraví, se může registrovat prostřednictvím centrálního rezervačního systému. Pro lidi z okolních obcí je výhoda, že očkování mají kousek od bydliště. Zase to může přispět k tomu, že lidé čím blíž to mají ke svému domovu, tak tady k tohle to využijí. A jako za obec musím říct, že skutečně toto je dobrá věc, kterou jste asi spolu s Moravskoslezským krajem vybudovali tady v Nošovicích, a já myslím, že bude velice přínosná. My to považujeme za strašně důležité, protože tady máte vysokou koncentraci lidí, kteří samozřejmě jednak pracují pro Hyundai nebo bydlí v okolí, a já si myslím, že ta situace s očkováním je taková, že my se už musíme blížit k těm lidem. My musíme nabízet tuto službu co nejdříve a nejrychleji v co nejkratším čase, a to je právě to, co si myslím, že takové to očkovací centrum splňuje. Takže já jsem rád, že to právě Hyundai, který má skutečně velké renomé tady v této oblasti u nás v kraji, a myslím si, že to nám zase pomůže posunout to množství očkovaných dál, protože my se musíme dostat na někde řádově 75% proočkovanosti, protože pak vzniká ta kolektivní imunita. Takže toto je prostě smysluplný krok. Zájemci o očkování z řad zaměstnanců se hlásí hlavně přes firemní portál Hyundai Plus. Za první týden se tam registrovalo už 1200 lidí. Já bych chtěl vyzvat tímto i své kolegy, kteří ještě nejsou rozhodnutí o očkování, ale aby se nechali očkovat. Čím víc nás bude proočkovaných, tak vlastně nám vznikne taková hromadná proočkovanost na celé hale. A tím si myslím, že můžeme zamezit šíření covidu. My máme teďka vakcín dostatek a dokonce ještě bude narůstat. To znamená, ta situace samozřejmě je taková, že právě proto otvíráme tato centra, abychom v podstatě díky té paralyzaci dosáhli skutečně masivního očkování, abychom, řekněme, a ten plán je do konce června měli proočkováno prvním očkováním v podstatě právě těch 70% zájemců, kteří v podstatě by měli být už tím pádem z části imunní proti nákaze COVID-19. Hello, this is President. I just got a vaccination now. There is no any pains, any problem. Take care of your health.